Zetko Comedy Punk Rock. Takže přivítejte Matouše! Ahoj. Já jsem tady jako zvukař, jo, já nejsem žádný komik. Jako je pravda, že kolegové zvukaři by zase řekli, že nejsem žádný zvukař, že to už spíš komik, ty vole. Je pravda, že já už jsem tady jednou vystupoval, takže by se dalo říct, že jsem začínající komik, takový komik začátečník. Akorát já si teda připadám spíš jako konečník. Já s tím humorem nějak nemám úplně teď dobrý období. Abyste tomu rozuměli, já jsem se tady minule odevřel, jaký mám báječný život. Ej, a já ho psa sám, všechno super, jo, jak to vedu. Páťa to všechno pověsí na YouTube, že jo? Takže Tchán, sotva si to pustil, tak Tchán mě vydědil. No to počkejte. Manželka z toho potratila, to nekecám. A v práci ke všemu tomu mě povýšili. Tady vidím nějaký nechápavý ksichty. Vás asi nikdy nepovýšili ve státním podniku. To je... Když máte štěstí jako já, tak dostanete 100 přidáno a máte 100x víc starostí. Trošku to připomíná polního maršála Pauluse, kterýho Hitler povýšil u Stalingradu, když doufal, že ho tím přiměje spáchat sebevraždu místo, aby kapituloval. Tak podobný cti se mě na pracovišti dostalo a byl jsem povýšen. Teď mám samozřejmě okýnko, protože jsem se zase dojal, jak když jsem to slyšel, když mě to svěřovali, jak mě teda svěří tu zodpovědnost, tak jsem si říkal, do píči. Nemůžete to svěřit někomu jinému? Já říkal, já jsem spíš fakt jako zvukař, jo? Takže Marv má dneska to vítězství asi v kapse. Že jo? No. Jak asi tušíte z toho, jak jsem tady zoufalej, moc se mi jako vystupovat nechtělo, že jo? Ale některý lidi se ptají, sedí tamhle peči, že jo. Jestli nebudu zas někdy vystupovat s těma svýma vtípkama. Nebo máma. Nebudeš zas někde vystupovat s těma svýma vtípkama. No tak, když mě Patrik oslovil, tak jsem si říkal, že ty vole, mohl bys tam zajít, ne? Aspoň si postěžuješ, zanadáváš, zahulákáš nějaký zprostěrny, tomu se tam ty hovada stejně vždycky smějou nejvíc. Imbaj souvik, kurva čuromrt borůvky! Já věděl, že bez těch borůvek by to asi úplně, tak jsem to tak jako vylepšil. Kdo? Jo. Dobrý, čumte na sebe, já myslím, že v pohodě. Od toho je tady v sále tma a světla jsou na mě, abyste se navzájem mohli pozorovat zcela nerušeně. Tak nějaký nadávky už jsem si sfouknul, to je docela dobrý, postěžoval jsem si. Jo, ale ještě jsem si chtěl postěžovat, jak mě sere, jak neumíme mluvit s lidma, který nám vadějí, anebo který dělají něco, s čím nesouhlasíme. Zatím nepolezem do politiky. Můžem začít spíš třeba v korporátním prostředí, že pracujete v kanceláři a vaši kolegové vám pod okna té kanceláře chodí kouřit. A vás to sere. Ale z nějakého důvodu je pro nás naprosto nepřijatelný, že bychom jako jim řekli, prosím vás, běžte s tím smrdět někam jinam. A ne, ty vole, to je trapný, to, tak jim to řekni ty. Je to smrad, co, ty vole, to je hrozný, to jak jsem furt... Hele, ale mohli bychom sbírat chcanky do kýblu pod stolama, jo? A v pondělí, až přijdou kouřit, zase tak jim to vylejím na hlavu všechno, to bude pezva, to bude ono. Tak počkejte pak na ten team building, přihlašte se na bungee jumping, že? A uvidíte, kam tenhle postup jako vede. Nasazujete těm lidem držky. To je stejný jak s tím, jak bývalo to Me Too, jo? Že jako je problém, že některý chlapi se chovají jako prasata, tak pojďme rozvířit debatu o tom, že všichni chlapi se furt chovají jako prasata. To je paradox hrozný, protože normální je z definice to, co je většinový. A když začnete za normální, většinový, označovat něco, co považujete za nenormální, no tak to stavíte jako šílený paradox a nasazujete těm chlapům hroznou vošklivou držku, ze kterou oni nebudou spokojení a budou nájemce se chovat jako ještě větší prasata. Třeba v MHD, v tramvajích to znáte. Nebo i v metru, že tady. Ale ty dva stejný lidi se můžou dostat do úplně rozdílných situací. Máme mladíka, budu to já. Máme starší osobu, to budu taky já. A v první situaci je všechno v pohodě. Ta starší osoba přistoupí a mladíkovi říká, mladíku, nepustil bys mě, prosím tě, sednout. Jistě, promiňte, že jsem si vás nevšiml dřív, pojďte, posaďte se. To je celkem takový to běžný. Ale občas se stane, že je venku hnusně, lidi bolejí záda,
celkově se včera špatně vyspali a nastoupí třeba s kamarádkou do té tramvaje zrovna u tržnice a musí si postěžovat, že jo, není to hrozný, masko, zase mladý, tady sedí jak pecky, čumí jak puci, sobci nevychovaný, nikdo nepustí starou ženskou s taškama sednout. No ale v tu chvíli já, když se zvednu, no tak se přihlásím k tomu, že já jsem ten mladý tupec nevychovaný. To nejde. Jediná logická reakce je, že se otočím na svého kamaráda. Hej, kámo, tak je tak serou, ty morbidně obezní kreténi s předvanýma taškama, co furt hulákaj v MHD, ty vole. A to je, ale to vede k občanský válce. Nakonec, do důsledku. Uvědomte si to, ta neúcta k těm oponentům. To je jak na těch demonstracích, který pak vyvolávají protidemonstrace, který pak vyvolávají demonstrace na podporu původního protestu proti tomu, proti čemu se původně protestovalo. A všichni soutěžejí v tom, kdo z těch druhých udělá větší kretény. To jsou úplní idioti tam naproti, že jo? Úplní idioti. Tam taky, to jsou ještě větší idioti. Nakonec si všichni vo všech místech jsou úplní idioti. A s překvapením objevují ty svoje kamarády v řadách nepřátel a pak si je s velkým teda údivem mažou z těch přátel na Facebooku, že jo? Ne, nikdy jsme se nebavili o tom, v čem s tebou nesouhlasím, ale ne, odmítám vůbec se o tom s tebou bavit, protože ty určitě souhlasíš tam s tím. Takže mažu a hotovo. To je... Já piču. Ano, to je přinejmenším nekonstruktivní jednání, že jo? Mně někdo říkal, že prejujem celkem slušně pana prezidenta. A já mám moc rád tu situaci, jak si Andrej Babiš jako stěžoval u Václava Moravce. Jestli si to pamatujete, tehdy mělo ANO asi 8% v těch preferencích a on seděl u Moravce ve studiu a říkal, za kolko nakupuje A4 papíru Ministerstvo práce a sociálních věcí a za kolik nakupuje A4 papíru Ministerstvo financí a kolik by se dalo ušetřit, kdyby všichni odebírali toho lepšího odběratele. Takovýhle fádní, jako dost nudný věci tam vykládal. Naštěstí pak dostal rozum, místo nějakých A4 si koupil ty dvoje pořádný velký noviny, že jo? A já si právě představuju, že to bylo tak, že Miloš Zeman čumí, jak se mu rozpustila ponečasovita sněmovna a říká, podívejte, pane redaktore, já teď musím, jak ústava ukládá, vypsat předčasné volby. Ty volby budou za rok. A ty, jestli zatím, milý Andreji, jedi koupit noviny. A ještě jsem zkoušel Andreje, který pak Andrej přijde do té redakce Mladý fronty a říká, já, skolko tady za to jako chcete. A já si myslím, že tehdy se Miloš opravdu zamiloval a odkopnul ty amatéry jako šloufa a takhle a od té doby má mocného spojence, který ovládá náš mediální prostor a určuje, o čem se tady bude mluvit. A to bych právě chtěl využít, že tady teď mám hlas a nikdo mě nemůže umlčet a říct vám ty nepohodlné pravdy, které se v těch médiích nikdy nedočtete. To první, úplně nejdůležitější. Za prvý. To jsem taky zapomněl. Tak to asi nebylo tak důležitý. To nemohlo být nic důležitýho. A za druhý, co možná nevíte. Spousta z vás možná solí vodu na těstoviny, když je vaříte. Je to tak? Jo. Aby se nerozvařili, že jo? Protože ta sůl ovlivní teplotu. To je rozumný. Aby byli slaný, to se dá respektovat. Ale většina z nás má na tom životě, jako si dává záležet na tom životě. A ví, že ta sůl vám ovlivní, kdy ta voda se začne vařit. To se úplně změní ten bod varu té vody, když v ní rozpustíte atomy soli. Nebo jonty. Ano, přesně povrchový napětí a takhle. Já jsem takový rejpavý a občas po nocích nemám co dělat, tak jsem si vzal ty matematicko-fyzikální tabulky. A když máte 2-litrový hrnec a chtěli byste tu teplotu varu ovlivnit o 1 stupeň Celsia, tak tam musí prosím vás přijít 240 gramů soli, čtvrt kila. Takže jestli je solíte, aby ty těstoviny byly slaný, špetičku, takhle. Nic proti tomu, jestli je solíte, aby se ta voda vařila později nebo dřív, nebo takhle, jo, tak to... Teda bych vy váma nedělal, to se pak nebude dát žrát, s tím čtvrtkem soli podle mě vůbec. Jako. To byl druhý zásadní fakt, který se v médiích nedočtete. A třetí, možná ještě lepší, protože to je pozitivní zpráva, jo. To vás všechny potěší. Teď bude pauza a můžete se dojít na hajzel a na bar a pak se zase potkáme za 15 minut.